díky, to bude závod. Ty fuky ne. Ať už mažete na víkendovou výšku nebo na závody, je důležité si uvědomit, že mažete řetěz a ne ostatní části kola. Pokud budeme mazat sprejem, který je řidší a lépe nám zateče mezi články jednotlivého řetězu, tak ale hrozí nebezpečí toho, že aerosol nám vlítne až na kotouč. A díky tomu nám kolo přestane brzdit a bude to značnou nepříjemností. Druhou variantou, jak mazat, tak je použít kapátko, kde mazivo je sice hustší, ale když si dáme více záležet, mazivo nám také v řetězu vydrží déle. A jak vlastně ten řetěz mazat? No, vezmeme hadr, otřeme povrchové nečistoty na řetězu, aby byl co nejméně špinavý a pohledově čistý. Poté použijeme mazivo, které naneseme na řetěz, ať ve spreji nebo v kapátku. Necháme zatýct mezi jednotlivé články, protože je důležité, aby mazivo bylo hlavně v řetězu. A poté přebývající mazivo otřeme z řetězu. No, a to bylo k mazání všechno. A ty teďka mazej na kolo. Nazdar. Jak mažeš řetěz ty?